Pohádka o kohoutkovi a slepičce. Pojď. Byla jedna slepička a byl jeden kohoutek. Řekli si, že si vyhladil semínko a dělí se. A kohoutek povídá. Slepičko. To už povídají herci. Kohoutek povídá. Slepičko. Až najdeme zrníčko, tak se o něj rozdělíme. A slepička našla zrníčko. Tak, slepička našla zrníčko a rozdělila se o něj s kohoutkem. Pak našel zrníčko kohoutek, ale protože byl velmi lakomý, otočil se a spolknul zrníčko sám. Ale zrníčko bylo moc veliké a tak se mu zaseklo v krku a kohoutek spadnul na zem, zvedl nožky nahoru a slepička měla o něj starost. Kohoutku, co se ti stalo? Zaskočilo mi zrníčko, potřebuji. A tak šla slepička ke studánce. Studánku, dej mi trošku vody. Dneska potřebujeme šátek. Šátek od švadlenky. A tak slepička běžela za švadlenkou. Švadlenko, dej mi šátek. Švadlenka. No, studánka mi dá vodu. Leží tam ovoze, má nožky nahoře, bojím, že umře. Nedám ti šátek do kuchyně, ti nechceš ošvecu cevíčky. A tak šla slepička za ševcem. Přineš mi po švadenku cevíčky. Švadenka dá studánce šátek. Studánka dá mému kohoutkovi. Leží tam ovoze, má nožky nahoře. Bojím, že umře. Nedáme ti cevíčky, dokud mi nepřineseš Od prasátka štětiny. Prasátko, dej mi štětiny. Nedám ti štětiny, dokud mi nepřineseš od kravičky smetanu. Kravičko, dej mi smetánku. Nedám ti smetanu, dokud mi nepřineseš kravičku. Rosičku z nebíčka. A nebíčko se nad slepičkou slitovalo, zalilo travičku na louce, louka dala travičku slepičce pro kravičku, kravička dala smetanu pro prasátko, prasátko dalo štětiny pro ševce, švec dal střevíčky pro švadlenku, švadlenka dala šátek pro studánku a studánka dala vody slepičce.
Jakmile se kohoutek napil vody, zrníčko sklouzlo zpátky do krku, kohoutek vyskočil a zavolal. A slíbil slepičce, že už se s ním vždycky o každé zrníčko rozdělí. A zazvonil zvonec a pohádky je konec. Zatleskáme hezky.